Čau lidi, já vás vítám u mého dalšího videa, tady je sama Anna Harries. Zase ve stejném prostředí jako v minulém videu, zo 13:20. Takže tohle video bude opět vysvětlivka minulého videa, ne toho sketche, ale toho předtím videa, jak jsem byla v Kladně na závody a tam to je. Ty závody byly vlastně vypálčády. Víš? Tak. No, ty závody byly vlastně v Kladně a tam jsem se prala a byla jsem třetí, mám medaili a jsem nominovaná vlastně na republiku a to jsem taky říkala v tom minulém videu. A dneska mi přijela teta z Anglie, nebo včera o půlnoci, takže vlastně dneska. Dneska je prstně, co? Mění barvu. No, a jsem hrozně šťastná. Jsem strašně šťastná, protože jsem se vlastně nominovala na republiku, která je v prosinci. A nominovala jsem se prvníma závodama. Wow, a to jsem čekala, že budu někde poslední. Ne. Jsem zpět. OK, jsem normální. Ne, jsem normální, fakt. Nevím, ale to je jedno. Byla jsem hrozně ráda, ty Kladna byly fakt super. Jela jsem tam s panem Štěpánem. A pak v autě jsem byla s Wendy, Verčou, Radkou, Klárkou a na začátku, když jsme jeli tam, tak se Štěpánem. Díky moc, jako byli jste fakt super, byla sama hrozná sranda. Sranda byla taky s těma, co tam byli se mnou pak, Dan, Neverkla, Tomáš Vacek, Matej Malý. Děkuju Háně Dostálový, že mě kaučovala. Fakt asi bych to třetí neměla, protože hodně mi říkala, jako co mám dělat, jako hodně mi pomáhala při tom zápase. No. Díky rodičům, že mě tam dovolili jet vůbec, že jsem tam mohla jet. Ale jako jinak bych asi nic neřekla, že jo. Co jiného řeknete na těch závodech, abyste sami jakože byli, abyste tam sami byli, prostě. To není jakože na představování tady to je prostě realita. Byla jsem třetí ze 12 holek, mám pavouka doma, když tak ho dám do videa, nebo měl by tam být, už ne. Pavouk znamená jakože rozlistění, s kterýma se pereš a jakou máš barvu, jestli červenou nebo modrou, víš. Máš hrozně velký set chráničů, takže potřebuješ vědět, jakou máš barvu, aby ses pak vůbec na začátku neměnil ty. Takže tímhle bych asi chtěla tady to video ukončit. Já vím, jako není moc co k tomu říct, to není něco, co bys měla představit, to prostě musíte vidět, ono je to fakt úžasný, fakt je to prostě skvělý. Závody jsou úžasný, když se pereš, to je prostě neuvěřitelný. A já jsem neuvěřitelně ráda, že jsem třetí, chápete, na prvních závodech. A jsem strašně ráda, že jdu ve čtvrtek nakupovat s mojí tetou do Plazy. A ochutná poprvé bubble tea. Tak jo, tak ahoj. Děkuju.